Jak asi víme, název Podbaba je odvozený z vrchu nad ním, který se jmenuje Baba. Stejně tak se jmenuje Baba i vilová čtvrť v Dejvicích poblíž zastávky u Matěje. Ale my jsme na zastávce Baba 1 na jihu Modřan. Je to proto, že se v těchto místech nachází druhý pražský vrch Baba a další vilová čtvrť Baba. A to hned třikrát pojmenované Baba 1, Baba 2 a Baba 3. Což také způsobilo ten unikát místní zastávky, která má v názvu Římskou číslici. Kousek od nás je pak Baba 2 a zastávka následovaná náměstí dříve představovala Babu 3. Na Babu 1 jezdí svazek linek 173 a 341 z obchodního náměstí a nádraží Modřany na Cholupice a Točnou. To je dost neatraktivní spojení. Když se podíváme na ulici Dolnochlupická, po které autobus jezdí, zjistíme, že je strašně strmá a úzká. To samé uvidíme potom, co se vydáme od nástupiště ve směru Cholupice přímo do vilové čtvrti. Třetím směrem potkáme opačné nástupiště a po Hodnochlupické silnici za dlouhou dobu dojdeme k zastávce na Beránku. Nicméně je tu ještě ten čtvrtý směr. Na straně nástupiště do Modřan je zeleň s ovocnými stromy a trochu nenápadná cesta, ale i nahoru. Když využijeme tuto možnost, asi za minutu dojdeme k zastávce Platonova, což je třetí zastávka od Naberánku a druhá zastávka od polikliniky Modřany a jezdí tam 2 metrobusy přímo k metru. Tak moc užitečná je Baba 1. Navíc je letecká vzdálenost od zastávky Baba 2 jenom asi 150 metrů, takže okruh lidí, kteří by chtěli nastoupit zrovna tady, je hodně malý. Možná by pomohlo zastávku posunout trochu více jižním směrem, aby se dostala co nejblíž domům z této vilové čtvrti. Stejně bych ale většinou používal Platónovu. To ovšem nemění nic na tom, že je to dost zajímavé místo a za dobrá jablka rád udělím 68%.